Dobře, to mám. Zběrám to. Ty píče, to je. Taký peh, ne? Oooo, skrt smoke! Bata má, jo? Oh. Nice! Sprengbereich verteidigen! Díře, vyběhal z díry. Vyběhal z díry. Piče. Pane, drž hubu, co to vydávaj za zvuky, ty debile, vole. Ve trojce, ve trojce. Dobře, dobře, Mikeš. Bude ještě v bílém někde. Na... efekty, jo. Ují, tak já tady skáču na hřbitově. Poslední, poslední hřbitov? Ují, jo. Okej. Okay. Doufám, že chcípneš, hodně úplně blbý, vole. Cipne. Společně. Drž hubu, kurva, když jsem uděl. Kvána v bahně, vole. Kvána si děl bahně. Ej, ty si děláš prdel. Co se zdíval na mě? Jo, jo. Já vím, co se... nevím, co se stalo. Radši neříkám nic. Radši neříkám nic. Bez kostela, kostela. Mrtvý. Dva mám jednoho. Zahrad, no jasně, doba, jasně, s brokou to jen tak naběhne. Ne, prostě. Z metru zás jenom polechtá na vajcách, vole. Ó, vyjebaná. Kurva, já nemůžu chodit! Se to zaseklo do toho. Je ve trojce, myslím. Na skore. Není 125. Ty vole, fanér. Postele. Hej, na bahně už, jo. O! Já jsem sám, aha. Jo, jo. Tak co jsem mám dělat? Jdu zabít já to. Tady je vidnice. Nice. To je otázka, zabíjde a vzít si garanda. Bílej? Ne, zabít je, ne bílej. Nice. No, a poslední. Bazem, bazem, bazem. Oh! Pěkně. Nemusíme za plotem, ne? Za plotem, za plotem. Jednoho, dobrý. Super, super. Tak se to hraje, kurva. Zachodíte do kolečka, vole. No, dobře. Nehraj se na čobulu. Pičo, to je takový soko! Ty pičo, ty... Hej, kamo, to prostě nebude reagovat, ne? Ulici problém na bahnu. Pěkně. To si děláš prdě. Teplo už skurvenej, vole. Lol. Lol.